Ahoj všichni, krásný den, já vás vítám u nového videa. Protože je venku teplo a je tam sluníčko a většina z nás vlastně preferuje přirozenější, lehčí make-upy, tak si dneska budeme povídat o BB krémech. Já mám ráda BB krémy hlavně z toho důvodu, že vlastně ta aplikace je hodně jednoduchá. BB krémy jsou většinou lehký, takže nemají vysoký krytí. Nemusíte proto používat štětce nebo třeba houbečku, stačí je vlastně zapracovat prsty. Co se mi u BB krému líbí, tak je i to, že mají vlastně lehký krytí, i přesto, že mají vlastně většinou to krytí hodně přirozený, tak nějaký to začervenání nebo pigmentový skvrny dokážou schovat a ta pleť vypadá dobře i bez kteréhokoliv jiného líčidla. Po aplikaci ta pleť vlastně působí dokonalejším takovým rozzářeným dojmem, takže vypadáte odpočatě, ale zároveň vlastně ten BB krém není na té pleti vůbec vidět. Co si myslím, že je úplně skvělý, tak je to, že BB krém je vhodný pro všechny typy pleti, včetně vlastně pleti citlivý nebo třeba zralý, protože spousta těch BB krémů už dokáže jemně vyhladit nějaký linky, schovat třeba pigmentové skvrny a zároveň tím, jak jsou BB krémy lehký, tak nepůsobí jako maska. Co se potom týká různých odstínů, tak většinou a těch odstínů není mnoho, protože vlastně tím, jak je ten BB krém lehoučkej, tak nemusíte úplně 100% trefit ten váš odstín pleti. Většina těch BB krémů se dokáže vlastně tomu odstínu i přizpůsobit. Tam potom záleží na tom, kolik vlastně toho BB krému dáte. Většinou se dává jenom malé množství, takže tam pokud ho hezky zapracujete, tak vypadá dobře i v případě, že se třeba netrefíte úplně přesně, co se teda týká odstínu. Proč většina z nás vlastně po těch BB krémech sahá hlavně v období léta, tak si myslím, že je fakt, že většina těch BB krémů obsahuje ochranu proti sluníčku. Můžete sehnat BB krémy, které obsahují SPF 15 nebo třeba SPF 50, což si potom myslím, že už je vhodný produkt třeba i na opalování, na ten se taky dneska spolu podíváme. No a taky, protože většina z nás nemá ráno tolik času, tak je velká výhoda vlastně ta rychlá aplikace, že opravdu stačí toho BB krému málo, nemusíte pod to používat ani žádný hydratační krém, protože BB krém je vlastně něco mezi hydratačním krémem a make-upem v jednom. Je to vlastně takový produkt, který zastane obě tyhle funkce, má teda hydratační účinky, tak lehce sjednotí, ale zároveň to sjednocení teda není velký. Pokud máte akné nebo třeba nějaký výraz jezvičky, který chcete schovat, tak bych nanesla nejprve ten BB krém v hodně jemný vrstvičce a potom vlastně ty nedokonalosti zakryla korektorem, takovým tím tuhým, který má vlastně vysoký krytí. A pokud chcete, aby ten BB krém vlastně vypadal skvěle celý den, tak tam potom při té aplikaci dávejte pozor na to, aby opravdu byl dobře rozetřený. No a teď už se spolu vrhneme na BB krémy, který jsem zkoušela, který znám, myslím si, že většinu z nich budete znát i vy. Mám tady teda 5 BB krému a já začnu tím, který mám zrovna dneska teda na obličeji, který jsem použila k dnešnímu líčení. Jak můžete vidět, tak moje líčení je dneska hodně jemný. Myslím si, že mi nezabralo více jak 5 minut a použila jsem na to právě BB krém od značky Jaya. Je to BB krém, který je vlastně tím složením vhodný pro suchou až normální pleť. Oni potom dělají vlastně variantu i pro normální smíšenou až mastnou. Takže tam záleží na tom, jakou pleť máte. Já jsem právě sahla po té variantě, která je teda vhodná pro suchou pleť. Pokud by se vám pleť hodně leskla během dne, ne teda z toho důvodu, že se třeba spotíte, ale z toho důvodu, že se vám vytváří hodně kožního mazu, tak tam je potom lepší sáhnout po BB krému, který je vhodnější třeba pro tu mastnější pleť. U tohohle BB krému já hodně oceňuji odstín, protože z těch všech BB krémů, který vám tady dneska budu ukazovat, je úplně nejsvětlejší. Má teda jemný žlutý podton, není to teda výrazný žlutý podton, takže si myslím, že pokud máte pleť s růžovým nebo neutrálním podtonem, tak v případě, že vlastně ten BB krém dobře rozmažete, tak to vůbec vadit nebude. Ale co se teda týká samotného odstínu, tak mě tenhle odstín, já mám teda nejsvětlejší light, sedí úplně
nejvíc. I přesto, že teda lehce sjednocuje, lehce kryje, tak u mě stačí jedna vrstva. Pokud bych chtěla víc vlastně schovat moje začervenání, tak bych ty jemné vrstvičky dala dvě, ale myslím si, že ta jedna bohatě stačí. Po aplikaci je ta pleť příjemně prozářená, taková opravdu jako svěží. Pokud máte pleť suchou, tak si myslím, že tady není ani potřeba pudrovat. Já jsem teda dneska tu pleť zapudrovala hlavně z toho důvodu, že vlastně mluvím na kameru, tak abych se neleskla až moc, ale pokud bych ten BB krém použila samostatně a jenom bych chtěla vlastně té pleti dodat opravdu to sjednocení, nemusela bych dávat žádnou řasenku, žádnou tvářenku, tak bych ten BB krém nechala na té pleti samostatně, protože to rozjasnění vypadalo opravdu moc hezky. Tenhle BB krém obsahuje SPF 15, což je teda nižší SPF. Pokud to teda srovnáme s těma ostatníma BB krémama, který tady dneska mám, nicméně si myslím, že SPF 15 takhle do města stačí. V případě, že jdete do školy nebo do práce, neplánujete nějaký velký slunění, prostě chcete jenom ochranu proti tomu sluníčku ve městě, když vlastně na to sluníčko půjdete, ale nebude to cíleně nějaký opalování, tak si myslím, že ta 15 do města stačí. Tenhle BB krém i přesto, že je teda vhodný pro pleť suchou, tak reguluje tvorbu kožního mazu. Řekla bych, že ten efekt není teda matující, že je takovej sametový, opravdu ta pleť vypadá krásně, tak jako zdravě, takže za mě je tohle velký objev. Myslím si, že skvělý BB krém a stojí pár korun. Co se týká složení, tak vlastně BB krém má v sobě kyselinu hyaluronovou, která vlastně zajišťuje tu hydrataci. Obsahuje taky světlo odrážející pigmenty, což je právě ten důvod, jak jsem vám říkala, že se mi líbí, že ta pleť působí takovým prozářeným, hodně svěžím dojmem, taky obsahuje vitamin E, což je vlastně složka, která bojuje nebo zjemňuje takový ty lehký vrásky, jemný linky, takže je to právě vhodný i pro pleť zralou. Já co se týká zralý pleti, tak tam si myslím, že obecně je teda méně kosmetiky, teda tý dekorativní lepší, než dávat hodně hutný make-upy, takže pokud chcete používat nějaký make-up, tak bych buď sáhla po nějakém, který je hodně lehký, anebo právě po nějakém takovémhle BB krému. BB krém, který má taky hodně jemný krytí, je poměrně světlý, ale ten odstín už je do růžova, tak je BB krém od značky Nivea. Což si myslím, že je BB krém, který většina z vás zná, protože je hodně známý. Já mám tady teda odstín light, ale vyrábí se ještě odstín medium to dark, takže tam je opravdu potřeba vybírat, jestli tu pleť máte spíš světlejší, nebo už jste třeba opálená a potřebujete vlastně ten odstín o něco tmavší. Já, jak můžete vidět, tak jsem teda pořád hodně světlá, protože na to sluníčko moc teda letos nechodím, takže jsem si právě vybrala ten odstín light. Myslím si, že je na mě použitelný i přesto, že je teda trošičku víc do růžova, než bych já potřebovala, ale jak jsem říkala, tak vlastně ty BB krémy mají lehoulinký krytí, takže tím, jak ho vlastně zapracujete, tak ten podtón není tolik vidět. Tenhle BB krém zjemňuje viditelný pory, není to teda žádný velký vyzmizíkování, ty pory jsou viditelný i po tom nanesení, ale je tam vlastně vidět, že nejsou tak znatelný, sjednocuje tu pleť, vlastně hezky schová začervenání, i přesto, že zase to krytí je spíš jemnější. Efekt BB krému je rozjasňující, poměrně rychle se vstřebává a vlastně potom, když ho nanesete a pracujete, tak už se nikde neobtiskává. A co se teda týká SPFK, tak ho obsahuje taky. Má zase tu nižší ochranu, ochranu 20, ale jak jsem říkala, tak do toho města je to úplně dostačující. BB krém od značky Dermacol se dá sehnat, tuším, ve 4 odstínech, takže tam je potom ta škála barev poměrně teda větší, že pokud si nejste jistý odstínem, tak bych mrkla právě po Dermacolu. Jedná se o hydratační tónující krém, ono teda většina těch BB krémů a vlastně má v tom názvu něco trošičku jinak. Tohle je třeba BB krém, který je 8 v jednom, seženete i třeba BB krém, který má 4 v jednom, 9 v jednom, některý se jmenují jenom právě tonující krémy, ale většinou se právě jedná o podobné produkty. Jsou to produkty, které mají lehký krytí, tu pleť mají za úkol tak jako rozzářit, sjednotit a právě ochrání proti sluníčku. BB krém od značky Dermacol má SPF 15,
vlastně je to takovej krém a make-up v jednom, což by se dalo vlastně říct o kterýmkoliv BB krému, který vám tady dneska ukazuju. Hydratuje, sjednocuje ta pleť, vlastně potom nanesení taková sametová. U tohohle BB krému bych ten pudr já osobně použila, protože je takovej klusčí nebo mazlavější. Myslím si, že ta výdrž bez toho pudru by nebyla tak vysoká, takže pokud máte pleť smíšenou, mastnou, anebo si prostě chcete zajistit, aby vám ten BB krém držel, tak u BB krému od Dermacolu bych radši pro jistotu ten pudr použila. U tohohle produktu se vyloženě píše, že nemusíte používat žádný jiný hydratační krém. Tam potom samozřejmě záleží na tom, jaký typ pleti máte. Pokud máte pleť smíšenou a mastnou, tak si myslím, že vám ta hydratace právě v rámci toho BB krému bude stačit. Tím, že já mám pleť suchou, občas teda smíšenou a nebo někdy naopak dehydratovanou, tak ten hydratační krém nebo nějaký olejček použiju vždycky. Vždycky si teda dávám pozor na to, aby ten olej nebo krém byl dostatečně vstřebaný, aby se vám vlastně nezačaly dělat takový ty cucíčky, protože ty samotný BB krémy hydratují poměrně dost. Ale jak už jsem říkala, tak není úplná nutnost pod ten BB krém používat ještě hydratační krém. Co se týká krytí, tak i u BB krému od Dermacolu je spíš jemnější. Řekla bych, že je hodně podobný právě i těm předchozím BB krémům, možná o trošičku větší. Poslední dva BB krémy, který tady mám, už mají to SPF-ko vyšší. Já teda začnu o BB krémem od značky Physicians Formula, což je teda BB krém, který vás zaujme úplně na první pohled. Má krásnou krabičku, takový netypický balení, opravdu vypadá krásně. V tom složení a má vlastně arganový olej, takže je u tohohle BB krému hodně důležitý, abyste ho dostatečně vlastně protřepali před tím, než ho budete používat. Protože pokud byste ho dostatečně neprotřepali, tak vám vlastně nejdřív z té tubičky vyjede ten arganový olej a až potom ten samotný BB krém. Takže je opravdu důležitý tenhle BB krém před tím, než ho budete nanášet, protřepat. Má SPF 30, což už je teda střední až vyšší ochrana. Já si myslím, že ta 30 je dostatečná právě i na opalování v případě, že se teda dobře opalujete. Co se týká toho odstínu, tak já mám odstín light to medium. Jak můžete vidět, tak já jsem hodně teda bledá a tenhle BB krém je na mě poměrně tmavý. Je to teda jeden z těch úplně nejtmavších, který tady dneska mám. Ale myslím si, že pokud jste trošičku opálený, tak vám sedět bude. Arganový olej, který najdete ve složení, zajišťuje hydrataci a výživu. A vedle toho máte dál spoustu jiných účinků a je to třeba skvělý antioxidant. Chrání proti sluníčku, tím, že má to SPF 30, tak si myslím, že i skvěle zabraňuje proti předčasnému stárnutí, což je právě věc nebo důvod, proč většina z nás to SPF-ko vlastně používá, aby jsme si vlastně zbytečně nevytvářeli další vrásky. Neobsahuje parabeny a taky má teda hypoalergenní složení, takže je určitě vhodný pro citlivou pleť. Poslední BB krém, který vám dneska ukážu, si myslím, že můžete úplně v klidu použít při slunění na dovolený, nebo v případě, že nemáte rádi takový ty klasický pleťový krémy s SPF, protože tenhle BB krém má SPF 50 a je to konkrétně značka Lancaster. Tenhle BB krém chrání pleť proti UVA i UVB záření, vlastně lehce kryje, tu pleť sjednocuje, podporuje vlastně přirozenou obrany schopnost, takže je vlastně stejně jako ten předchozí BB krém vhodný pro pleť citlivou. Zároveň vlastně redukuje začervenání a podráždění pleti. Já teda tu pleť většinu roku citlivou mám a myslím si, že ta citlivá pleť by na to sluníčku opravdu moc často chodit neměla a v případě, že se teda sluníte, jdete a máte tu pleť citlivou, tak byste podle mého teda vždycky to SPF-ko použít měli, abyste si právě nezadělali na další začervenání, na další vlastně popraskání těch žilek, protože ta citlivá pleť na to sluníčko opravdu hodně reaguje. Co se týká samotného odstínu, tak i tenhle BB krém je hodně tmavý. On teda té pleti propůjčuje takový bronzový nádech,
tak já ho většinou teda míchám, nebo pokud chci trošičku tu pleť konturovat, tak nanesu vlastně světlej BB krém pod oči a na tu oblast, kam se vlastně jindy dává korektor nebo světlejší make-up a tam, kam aplikujete bronzer nebo konturovací pudr, tak právě nanáším tenhle tmavší BB krém, protože je na mě hodně, hodně tmavej. Co je za mě teda velkou výhodou, tak je to, že tenhle BB krém obsahuje pumpičku, takže tam vlastně krásně nanesete to množství, který je potřeba. Většina těch BB krémů je poměrně hodně taková tekutá, takže a když se vlastně snažíte nanést jenom menší množství, tak většinou vám vlastně z té tubičky toho BB krému vypadne poměrně hodně. Takže já tu pumpičku určitě oceňuju, no a na té pleti je ten samotný BB krém hodně příjemný. Co se teda týká těchhle všech pěti BB krémů, který jsem vám tady dneska ukazovala, tak si myslím, že můžu úplně všechny doporučit, to jsou skvělý, tu pleť sjednocujou, vlastně chrání proti tomu sluníčku, což je u těch BB krémů opravdu takovej základ, potom tam hlavně záleží na tom, jaký typ pleti máte a jaký máte odstín, jestli jste spíš světlejší, tmavší nebo spíš třeba do růžova. Určitě mi dejte vědět, jestli v létě na tom líčení trošičku šetříte, jestli používáte jiný typy produktů, jako třeba já, protože já nemám ráda, když ta pleť nedýchá, když je to taková velká maska, takže právě radši používám nějaký takovýhle rozjasňující svěží produkty, který tu pleť jemně sjednotěj, vypadá to dobře, ale zároveň teda na první pohled to tolik nepoznáte, že jste nalíčený. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se moc hezky, ahoj!